Bedřívek! A Bedla! Mamo, našel jsem masák! No to je nádhera! Ní, to je pohánka! Pohánka! To je masák! Houba, to není pohánka! Pohánka je obilovina! Miláčku, tohle není masák. To je muchomurka zelená, prudce jedovatá pusto. Paní ti právě zachránila život. Češtinu i ukrajinštinu pro běžné životní situace najdete na movab.cz. Snadno a rychle.